A jsou tady naše tipy pro váš volný čas. Po loňském úspěšném programu diskotékových hitů v podání tanečního a swingového orchestru Zdeňka Pukovce je tady další pokračování. Evergreen Disco Party Show 2. A to v neděli 29. září v 16 hodin v Kulturním domě v Kopřivnici. Beseda s manželi Márovými o cestování po jihovýchodní Asii bude náplní přednášky Malajsie a koná se 30. září od 18 hodin v malém sále v přízemí Kulturního domu. Výstava fotografií, kreseb a textů z knihy Dubánek a noční bouře nejen pro děti je k vidění od 30. září na pobočce knihovny Sever v komunitním centru Pětka. Cupping v pavilonu, tedy ochutnávka kávy v proskleném pavilonu v centru Kopřivnice, se chystá na 1. října od 14.30 a od 16.30. Pro zájemce všech věkových kategorií je určena plavecká soutěž měst, a to ve středu 2. října od 6 hodin ráno v krytém bazénu v Kopřivnici. Vítání jsou plavci zdatní i rekreační, ženy i muži, děti i seniori. Kopřivnice obhajuje loňské 2. místo. Prodejní výstava obrazů Lukáše Černého Putování krajinou je k vidění v čítárně knihovny v Kulturním domě od 3. října. 5. října v 9 hodin začíná u lyžařské chaty v Kopřivnici tradiční kopřivnická výzva Everesting. Cílem závodu je zdolání nejvyššího vrcholu světa, to znamená 8848 výškových metrů, a to skrze 41 výstupů po svahu kopřivnické sjezdovky. Pořádá ASK Tatra Kopřivnice a skauti. Časový limit je 24 hodin, to znamená do 6. října 2024 9:00 ráno. Přijďte odvážné atlety podpořit. Projekt Umění v kině pokračuje v sobotu 5. října. V 16.30 můžete zhlédnout italský dokument Napoleon ve jménu umění. Jaroslav Olách vystoupí v Music Baru Drago v Kopřivnici v sobotu 5. října. Koncert začíná ve 20 hodin. Velký podzimní výprodej vyřazených knih z fondu naší knihovny je připraven od 7. října do 31. října v čítárně knihovny v Kulturním domě. Přednáška Jarmily Mančukové o léčivých bylinkách, jejich léčivé síle a magické moci se koná v pondělí 7. října od 17 hodin v akademické posluchárně v Kulturním domě. Pro děti je připraven knižní rodinný kvíz. 30 otázek, které prověří vaši znalost příběhů, hrdinů a bytostí z knižního světa. Chcete si jej zahrát? Můžete to vyzkoušet v úterý 8. října od 15.30 v pobočce knihovny Sever v komunitním centru Pětka. Zcela nová zábavná talk show ženské trojice hereček a zpěvaček Sandry Pogodové, Jitky Astarové a Lindy Finkové. Sirény na cestách zapluje i do Kopřivnice v úterý 8. října o 19 hodin v sále Kulturního domu. Dny profesí ve sportovní hale střední školy a vyšší odborné školy v Kopřivnici se konají ve dvou dnech, ve středu 9. října a ve čtvrtek 10. října vždy od 9 do 15 hodin. Den s fyzioterapeutkou se koná ve čtvrtek 10. října. Něco málo z teorie, praktická doporučení a ukázky vhodných cvičení pod vedením Petry Milichové na městském úřadě v Kopřivnici od 9 hodin. Klub Masarykova demokratického hnutí zve na setkání občanů s osobnostmi České republiky. Kopřivnické presování se koná ve čtvrtek 10. října. Tentokrát pozvání přijal ministr pro evropské záležitosti Martin Dvořák. Začátek je v 17 hodin ve velkém sále Kopřivnického kulturního domu. V pátek 11. října jste zváni na farmářský trh s výstavou rostoucích hub a houbařskou poradnou. Koná se v parku Edvarda Beneše od 9 do 16 hodin. Music Bar Drago Kopřivnice zve v pátek 11. října na koncert Scorpions Revival. Mimořádný hudební projekt se inspiruje slavnou německou kapelou Scorpions. V čele stojí frontman Martin Filák ze Vsetína. Začátek je v 19 hodin. Po vystoupení kapely následuje v koktejlbaru After Party.